Büyüme Kurmak. Třešňák. Jastřela a je to branka. Protože ve 22. minutě zlínský kapitán Petr Třešňák touhle střelou odčaroval kouzlo Štěpána Lukeše. Možná tam byla i lehká teč některého z bránících domácích hráčů. Na každý pád ten kotouč šel do toho pro brankáře velmi nepříjemného prostoru mezi betonem a lapačkou. Musel. Neměl to na střelu z první, tak si stáhl kotouč ještě pro tuhle tu lepší koncovku nahození, možná i tečované polostříleným pasem poslal už na domácí branku a tím, kdo tam slonil a možná i tečoval, byl Marko Daňo. Pod velkým tlakem Filipy. A pozor, Ružička, a tohle by měl Daňo stihnout. Ano, je konec. Viděl tam Marka Daňa, který měl dobrou rychlost a tak ten kotouč jenom lehce posunul dopředu. No a Marko Daňo skoruje po šesté letošním ročníku Tipsport Extraligy. Ještě Maroš se dostal do kotouči, vybírá si Gevízeho, ten pálí, ale trefuje pouze Denise Gonu. Dalvinč ještě backendem posílá kotouč za branku, kde je Maroš? A ten nachází Rostislava Dea, který trefuje naprosto přesně do pravého horního rohu a vyrovnává na 3-3. Dodat, že to slovenský útočník teď trefil naprosto fantasticky. Najel si do levého kruhu přesně na tu přihrávku Rostislava Maroše. No a nějak se nerozpakoval a zamířil přesně do pravého horního rohu. A Denis Godla byl proti téhle ráně krátký. Filipy. Ještě hledal v mezikůží Michala Birnera, nakonec ten kotouč doputoval k Petrovi Kolmanovi, ten nahazuje na branku, před kterou čeká. Ve správný čas, na správném místě. No a potom nahození Petra Kolmana se k němu kotouč odrazil, nebo respektive tam tak padal ze vzduchu. No a Grieger se nijak nerozpakoval a plácil do kotouče. A ten se zastavil až o síť slovenské brance. Zva, která opět šla jenom z vnějšku do branky, Melanson. Už není čas na moc pokusů, Klepiš. A kotouč je v brance, Liberec vyrovnává na 2-2. David Grieger dotlačil ten puk přes Frodla. Vyrovnává na 2-2. Obrovský tlak do branky, vidíte, že tam jdou tři hráči. Motají se tam, ale neřekl by, že nikdo z nich je v branku ještě, že by někdo překážel Frodlovi. No, musím říct, že časoval úplně perfektně a chválit Adama Klapu, že ten hráček, který tam přišel na více, který ještě Grieger nakonec protlačil ten pokud. Možnost pro Neumana, snažil se natlačit do předbrankového prostoru. Klepiš a tady je Grieger, je to plzeňské defenzivy. Podívejte se, kde byli plzeňští bránící hráči. David Grieger tam byl zcela sám před Miroslavem Svobodou a je třeba pochválit i Jakuba Klepiše za tuhle milimetrově přesnou a velmi chytrou přihrávku od mantinelu. Váča. Šikovně rozhrál na Kolmana, ten hledá na útočné modré čáře Najmana, tomu se nabízí Grieger úplně sám a dává první gól David Grieger. Modré čáře, ano, tady je příběh prvního gólu a David Grieger dává druhý gól v této sezóně, v té zatím špatně rozehrané sezóně pro slovenského útočníka. Druhá třetina, rychlej kontr. Z toho opakovaného záběru už to není vidět. Já si myslím, že jeden ze zlínských obránců šel střídat v momentu, kdy kotouč míří na libereckého brankáře. Petr Kováča výborně rychle zareagoval. Kotouč okamžitě posunul na svého obránce. Tomáš Filipy má dobrou rychlost. Sandič může vypálit, ale trefil jenom Patrika Hreorčáka, který teď jde sám.
na Petra Kváču a proměňuje. Patrik Rehorčák srazil betony k sobě, zachytil tu ránu a Vyslava Rosaniče a překonal Petra Kváču. Střela pod levým betonem někde mezi nohy Petra Kváči a byla úspěšná. Třineční tedy znovu odskakují o dva góly. Hůtel nespracoval, je z toho samostatný únik Patrika Rehorčáka. Patrik Rehorčák dává na 2-0. Tohle byl klíčový moment, ten pád Hůda. No a pak si Rehorčák v samostatném úniku počínal chladnokrevně. Měl spoustu času, nikdo ho nenapadal. A Rehorčák tak... Také mladá Boleslav nevyužila první příležitost v zápase, kousal. Zde jsou v plném počtu Jánošík. Jánošík dává gól! Tak jak ten gól padl, z tohoto záběru těžko posoudit. Kousal předal to touč pro Jánošíka. Jánošík na kruhu. Doopravdy možná ten kotouč byl tečovaný. Nás to stačí na dělené čtvrté místo mezi nejlepšími zakončovateli v extralize. Teď je šance pro Jánošíka a je to gól. Dobíhá ho první střelu dokázal vyrazit, ale na dorážku Adama Jánošíka už neměl nárok. A i když zdá se mi ta branka byla evidentně v době, kdy kotouč překračoval brankovou čáru posunutá, tak rozhodčí nemají problém tuhle situaci posoudit jako gólovou. Pásmo, pozor, Balšova střela, Svoboda byl připravený, ale v zápětí přišla dělovka Patrika Kocha. 8. minuta a stav je opět nerozhodný, 2-2, tady podívejte se. No, Patrik Koch to trefil náramně, druhá branka tohoto defensivního obránce. Dožníme svůjhle brošku, ale myslím si, že tahle branka rozhodně stála za to a Patrik Koch si bude ještě dlouho pamatovat, kdy to trefit nebo. Typický bruslařský styl a taky dělokovo nahození, které vytvořilo rozruch před celákovou brankou. Krištof, Müller si ustoupil až k modré čáře, jeho ráda a Michal Krištof kompletovává první gol Komety. Čas 16:12. Našel si půl, hodilo na bránu a to nahození potom rozhodilo obránce. Ti byli najednou, nebyli na těch místech, kde měli být a když přišla tahle Müllerova rána, zase žádný blokující hráč, salantanská kalev plánička, aby to nějakým způsobem zachránil, ale proti té dorážce, kterou Krištof dostal vlastně zadarmo. Točili je Stefan, Irving je teď vlevo, Palinskis, Irving, Stefan ještě Irving a na přihrávku. Čili chemici tak výrazný kolotoč prvků, že tohle zkoušení z chemie je na propadnutí pro Spartu. Andrej Kudrna nastavená hůl v předbrankovém prostoru a pro Kudrnu je to velký úspěch. Čtvrtá branka v jeho 17. zápase v této sezóně a slovenská posila, která přišla před touto sezonou právě ze Sparty, přerušuje pětizápasový půst, v kterém... Zčerkal se, ovšem ten zápětí velmi nepřesně přihrál a je tady otevřený prostor před Jakubem Orsavou. Hrmáček to udělal šikovně a v zápětí Patrik Lampert, který byl podle názoru domácích fanoušků ve středním pásmu na začátku celé této akce faulován. Tady jsme viděli ten souboj mezi Žičkem a Lamperem. Všem Lamper se zvedl, pokračoval ve hře. Kremláček se tam předlačil s Orsavou, kotouč se odrazil do předbrankového prostoru a tam už byl nachystaný Patrik Lamper a po čtvrté v tomto utkání propálil Dominika Pavláta. Ještě si tam potom Lamper co si vyříkával s Jiříčkem, ale spíše to bylo takové euforické. Střelu Jakuba Fleka celkem bezpečně.
Teď ovšem Vary vyhrávají Bully ve svém útočném pásmu a pozor, je z toho první gól, obrovská šance. Beránek přihrával před branku a Tomáš Mikuš. Domácí si teď vůbec nepohlídali brankoviště. Mikuš zpracoval tu přihrávku nejdříve Bruslínu a pak celkem pohodlně ten Kotouč zametl za záda Dominika Rakoviny. Podívejte se, kolik tam měl místa. Martin Hanzel si hlídal jednoho ze svých protihráčů na brankovišti, ale na Mikuše úplně zapomněl. Klerou nahazuje, jsou 2:15 do konce třetí třetiny. Mikuš, Ondráček, Mikuš a domácí definitivně rozhodují o osudu dnešního zápasu. Beránek byl na konci této pohledné a blesku rychlé kombinace. Ono, když téměř celý zápas držíte čisté konto a nakonec v samotném závěru přijdou tři branky, tak je to pro golmana velmi kruté. Pícha neubránil zakončujícího Ondřeje Beránka a ten si poradil s touhletou výzvou ke skorování. Ten bodování na druhé místo v té historické statistice základní části, ve které se Ružička vlastně za 208 gólů a 252 asistencí vlastně posunul na druhou příčku, kdy v pátek na prvního Richarda Krále ztrácel 2-4 z pohledu domácích. Takhle vymetl pavučinku v brance Ondřeje Kacetla. Nádherný hokejový okamžik. Vítě se zapojil do téhle útočné akce. Roman, Martin Ružička, krásná žabka, je to 2-0 pro Třinec. Krásná žabka Martina Ružičky, podívejte se na to ještě jednou. Ten Kotouč z hokejky Martina Ružičky přeletěl jednu hokejku a nedosáhl na Kotouč ani hokejka Mislava Rosandiče a Miloš Roman mohl vypálit z první a trefil to naprosto dokonale. Sedláček, to je zbující klepiš a Roman ještě mu toho zbořil. Zlín má puk a dává! Vrance, Petr Kuška se trefil a překvapil páčů. To je ráno. Podobný gól jako Liberec ve druhém případě střílí teď Držka, výbornou práci zase odvedl Oskar Flynn v rohu útočného pásma, kdy uhrál 2 nebo 3 souboje po sobě. Nakonec dokázal dostat Kotouč backendem na modrou čáru, kde si ho Držka zpracoval, měl si polopustil, zvedl hlavu, aby zamířil.